Na to se dívám, jo? Ty samozřejmě nějak vytáhli s tím. Jo. Dobrá loma, ale co? No, v noci. Tam další dva, dívej, tam dá u toho měsíce další. Ani jsme nic slyšet. Úplně ticho. Skoro. Taká rata je tam, když jsem to ztratil. To na tom foťáku jsem to ztratil. No. A další lidi. Možná to někde z města. To by bylo slyšeli. A kdyby tam letěla mezi mě helikoptera. Rozumím. Ale jako vás? No.